plnotučné zíro. Ahoj, vítám tě u nového dílu. Za podcastem stojím já, Tomáš a Bake Belador. Společně blogujeme a sem tam si natočíme i nějaké to video. Vše pod hlavičkou bake CZ. Hlavním tématem podcastu je cesta k nule. Nule odpadu, Mám k tématu co říct, protože přes pět let vedu bezodpadovou domácnost. Za tu dobu jsem pochopil, že bezodpadová domácnost se hodně potkává s minimalismem a osobním růstem. Je to jakési pomyslné kolo. V každé epizodě podcastu se zabývám nějakými střípky z cesty k nule. Není to jenom cesta snižování odpadů, ale celkově cesta k sobě sama, kde vedení bezodpadové domácnosti je jakési zastřešení toho všeho. Poslechem každé epizody si můžeš naplňovat potřebu duchovního společenství. Na konci každého dílu budeš mít úsměv v nartech. A také více síly a motivace na kráčení po své vlastní cestě. Ale teď už pojďme na dnešní díl. Udržitelná domácnost to je cesta systematika Karla. Už jsem říkal, že je Karel docela řezan a to konkrétně v minulým dílu podcastu. Karel je taky systematik. Karel prostě rád myslí analyticky, což si udržitelná domácnost jistě zaslouží. Hlavně ze začátku jen žádná unáhlená či snad extremistická řešení. Přehrabování koše? Zatím ne. Po příchodu z práce den po schlédnutí dokumentu Severní prout se Karel dal do analýzy odpadu a vyvozování závěrů. Jeden by čekal, že přišel do kuchyně, vysypal na podlahu obsah koše a zaznamenal si, co se v něm objevuje nejčastěji. Nešlo by o úplně špatnou cestu, ale Karel se rozhodl si vše řádně promyslet. Tak nějak mu přišlo, že zaměřit se jen na koš by mohlo být moc snadné řešení. A jak za své inženýrské praxe dobře věděl, na první pohled snadná řešení většinou nefungují. Místo přehrabování se v koši si Karel uvařil zelený čaj a sedl si ke stolu. Mobil si dal do módu nerušit, zapnul si hudbu a zaposlouchal se do skladby Mária od Elise Band D. Zbytnosti Toho vytrhlo z krátkého zasnění. Vzal papír velikosti A4 z jedné strany potištěný fakturou. Zběžně ji přelétl očima a uchechtl se. Nový cykl, kompíuter na kolo. Nikdy jsem ho ani nenamontoval. Kdo ví, kde vůbec je. Karel počítadlo kupoval v době, kdy staré sice ještě fungovalo, ale bylo drátové. Drátové počítadlo ujetých kilometrů nikdo z kolegů v práci už na kole neměl. Objednal si tedy bezdrátové, ale nepřišly s ním baterky. Na nějakou dobu ho tedy odložil. Když se jednou ve večerce kupoval pivo a čipsy na večer, tak si všimnul, že mladý větnamec prodává i knoflíkové baterky CR2025, které přesně potřeboval. Koupil je, během popíjení piva začal na displeji počítadla nastavovat jednotky a čas, no dokud se nedostal k zadávání obvodu kola. Prošel manuál, ale tabulku běžných rozměrů nikde nenašel. Vzpomněl si na tu pakárnu s odečítáním obvodu kola a znechuceně počítadlo odložil. Tentokrát je natrvalo. Udržitelná domácnost. Jak je nad ní možné přemýšlet? Takže, jak na tu udržitelnou domácnost? Zadíval se Karel na prázdnou stránku, když otočil fakturu. Vzal si tušku a nakreslil lidskou postavu. Nejednalo se o nějakou sofistikovanou kresbu. Na zachycení nohou rukou a trupu si vystačil s pěti čarami a s elipsou na hlavu. Jelikož ryba smrdí od hlavy, začal i Karel s hlavou. Na moment se zamyslel, než udělal první čáru směřující právě od místa, kde by postava měla mít vlasy. Napsal. Nastavení mysli. Pozornost. Další čára směřovala od úst. Připsal si k ní. Co jíme? Od jednoduché otázky udělal další dvě čáry a ke každé z nich připsal. Příprava jídla, nákupy. Celou postavu zakrouškoval a k několika rychle vyhotoveným čarám začal připisovat další a další slova, aby od nich dělal další a další čáry. Nakonec kolem postavičky stálo. Potřeba bydlení, kondička, oblečení, hygiena. Poslední čáru směřoval do středu těla s jednoduchou poznámkou. Vylučování. A jelikož vylučováním to pro člověka tak nějak končí, ukončíme dneska i článek. Příště si k jednotlivým bodům řekneme něco víc. Ale hlavně se posuneme ke Karlovým závěrům. Teda příště. Příště ti odtajním trochu víc o mý nejnovější cestě na koloběžce, která bude z Aše až na východ Slovenska, ale víc opravdu příště. A ke Karlovi se vrátíme až přijedu. Pokud tě zajímá ale Karel a jeho cesta k udržitelnosti víc, tak jeho e-mailový kurz zdarma běží paralelně k blogu a běží nezávisle na tom, když se do něj přihlásíš. Vždycky to začíná od prvního dílu. Odkaz v popisku tohohle dílu. A ještě několik Karlových typů z tohohle dílu. Povšiml, povšimla sis, že Karel používá druhé strany faktur na čmárání a rozpadávání úvah a nápadů? Podobně se dají používat většinou dále nerecyklovatelné účtenky. Hodí se skvěle na denní myšlenkové mapy nebo task listy. Tůdůčka, kde je po počmárání můžeš na konci dne schutí zmačkat. No a druhý postřeh. Jakých věcí by se mohl mohla zbavit? Co už roky leží na dně šuplíku? Darovat můžeš třeba na Nevyhazuj to v různých svapových skupinách na Facebooku, no anebo prodávat. Mé zkušenosti s darováním na Nevyhazuj to najdeš o hodně epizod zpátky. Tuším, že je to nějaká sedmá. Tak jo, měj se božsky a ahoj.